Ahoj děti, stranu nadepsanou 7, prázdný čtverec, zakončíme pátým cvičením a když ho tak otvírám a dívám se na něj, to je ideální cvičení pro úplně samostatnou práci. Takže prosím vás, přečtěte si zadání, vyřešte a až to budete mít úplně hotové, tak se vraťte k videu a porovnáme řešení. Tak na no tom nebylo vůbec nic, že jo? Takže nejdřív jste si to přečetli. Vybarvy políčko s číslem 7, červeně s číslem 6, hnědě s číslem 5, žlutě a s číslem 4. Zeleně, potom jste si vzali barvičky, takže červeně, sedmičky. Tak, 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 tak. Výborně, a bylo vybarveno. Hnědě, šestka. Tak kde pak je? Jenom tady. No a už se nám z toho vyrysol jablíčko, žlutá pětka, tak teďka pozor, to je takhle dokola. A zelená čtyřka lísteček. Tak pro jistotu ještě tady, ano, tady se nešlo zase tak moc plést. Máte to taky takhle hezky vybarvené že mě to jde lépe, když to takhle zaplňují celé plochy na jednou, než když se to dělá pastelkou. No, tak se trošku snažte a ono vám to půjde taky.